Stávej, prosím. Jo, jeďak. Není. Ale vem se ještě teď pomáhat. Já ji robím, dobrej, ale. No nikdo nedobrej, si dokladej. Dobrej, s citronkem. Jo. Barbara. To by měla s rumíkem, víš? Do toho. To byl lepší malinko. Máme obsazeno 11. Filipe. Takový zrychlený jednotem. Pojď to srazit, Všimi se vůbec nezajišťujete, ty vole. Jeden je do souboje, druhej, který je před ním, už by ho měl zakupovat, vole. Zase ani počká. První klíčka centr. Na co se zase počká do něj, až zase k němu přiběhne? To ví, Není.
Tak ono umí levou, ty vole. Ty jsme na tom přišli. No, no, no. To se sere na tu stranu, teda. Je dobrý. Hlavu, tak je to furt do ztráty. Můj půl musí zastavit a přehodit si to na pravou. Milané, ty vole. Další, lepší. Hrajem. Zavři to tam. To včera Brno prohrálo s tou účí. Oni jsou dva na postu, oba dva. No a Líšeň je dvě. Teď! Teď! Ale balón šel trošku blbě. Výborně! Pojď na výhody! Skončila na druhé minutě, tak ten manžel, který by zbaraňoval, měl rád, kdyby se automaticky to zachránil. A tam píše, že to je to bylo a teď je otázka, jestli ostatka ve to tam půjde nevětší. Časně se to dívej, tak se jim to dívej. Už jsem v offsideu. Ne. Ne. Jaký automat, že? Proč mi spad? Proč mi spad? Proč mi ho škrt, vole, když mi spadl? Spadl. Prostě čet až sen, ty vole, on se hrá. Ty vole. Neumí jako natočit, víš, aby ten faul jako by ještě víc výrazil. Robine, zavolejte si, Robine, hráče, ještě. Niko, dej si na běh. Nahoru. Vole, vyskoč. Broky tam vůbec nejde. Se utočí zádama. A tak to je, a pak dělá tohle. Otoč, otoč! Pojď dopředu. Lukáši, pojď dopředu.
Máte prostředek, ty vole. Hele, ty pičo. Odkopával balon do toho a od něj do tyčky a gol. Dárky, vole. To zase prostředek gol, vlastně knutý do pozdě. Ten to dával na to, ten to stečoval, přesně balon mezi, ten to chtěl odkopnout a trefil toho hráče. Vole. Přímo do nohy, vole, a ten hodí do brány. Pavle, za 5 minut tam půjdeš, myslím. Ukáže asi, jo. A pojď hůr, dobře. Pojď, dáme gole, hod. Ne, a pojď ráte, pojď tu rád. Běháme, běháme. Ani nevidí, že už je před ním, do píči. Odkopával, trefil jeho a od něj do brány. No, to je ono. Bagáž taky musíme u něj projít. Nová, nová! Hezky, nevadí, nevadí. Ještě to musí podkoplí. To odkopáváte. Pojď pro balón.
Pojď zkrátit to hřiště. Můžeš hodit po pěstu, pojď na stanu! Pojď! On nepřihraje na 10 metrů, ty vole. Pojďte do pohybu! Utáhni to trošku, Robi, Vencovi blíž. Ukáž, ty musíš ale tělem do něj. Hraju volně. Pískej to! Ty vole. Jo, co má píška? Ty vole, to byl balón. To byl balón. Jako v háji. Pohádej se mě. Jo. Za Bčko. To bylo takhle nějak. Jak se nás dá do šambo? Jsi nastartovaný, Míro? Jako. Sice 5-5 už to asi nebude, jako v háji, ale... Třeba jo. 2-2 bylo hlavové. 8. Míro. Ty jsi nás pěl, kamene, jsme to zapískali, že jo. Dobře, děkuju. Musíš bude faulovat, jedeš, Nevidím. Jenom záda. Jirko, zůstaň. Pojď. Pojď rychlej. Odražený oči balóny. Jo! Ještě hraj.
Ty, no to není normální, ty vole. Boha mu, ty vole. Já to nemám co mu komentovat. Tady toho držel za trenky. Za trenky, ale on ho nejdřív fauloval, potom jo. To je kluk, který nefauluje a že ho chyt za trenky potom, než ho sfauloval, no. Ty vole, Milane, ty vole, ty si to uděláš v kovbojku, ty vole. Už to nehrás první, to měl čelem, vole. Cenu, jsme to si to za záda, pak to je rok, ty vole. Ať je to férový, aspoň. Víš, jako, ono nejdřív zahák za nohu. Proto Pepík jak nestřel, tak už si tak trnk, ale já to nechci. To je tvojí pohočas, tohle. A 1-0. 2. 2-0. No, my si dáváme skoro vlastní gól, ne? Skoro vlastní, no. Vole, zrovou! To je na první tyči, ty vole! To je na první tyči. Ty vole, co jsme... Pete střídat? To je neuvěřitelný, ty vole. Ty goly dáváte sami, ty vole, to nevidíte, ty vole. To není normální. No, nevím. Patriku? To mají rozdělený pozice, ne, ty vole? No, tak... Neuvěřitelný. Přijdáme. Já jsem tady zrůpe za uši, ty vole. Luky, pojď. Ty vole, jak... Vybor mi říct, ty vole. No, dobrý. Ruky pod. Pojď ještě. Ven co zůstaň, Filipe. Jirko, ven prostředek, Jirko. Dobrý balon. On to takhle tě obejde, jo. Ty vole. My jsme nedůslední, ty vole, tam nekoukáme, ty vole, mu spadne na koule, ty vole. I za cenu faulu, ty vole, tam něco prostě vymyslím, ty vole, bude to bude faul, nebo nebude, ty vole. To je jako jenom jako, aby to bylo koplý, ty vole. Pojď, ty, pojď! Pojď,
Poseru, ty vole. Jsi úplně volnej, ty vole. Postřílí z nohorovýho úlu, ty vole. Ne, to fakt nemáte. To bylo úplně fůj. To bylo už udělají. Protože... Já si to udělá a pak střílí z nohorovýho úlu. Vlastně možná byl zákrytu s tím modrým, ale pytlák byl úplně volný. Stále volnej, ať to střelí do piči, ale nehrávím to. Bylo špatný. Protože ten už si myslí, že to zase chytí? Protože, ty vole, já bych do toho, ty vole. Juj, ty vole. To je unikát ten, fakt, ty vole. Ty vole, hodí dostat takovou raketu, ty vole. To není možný. Tak. Pojď.
Jirko, ven si svoje! Pane, hraj to mu to před. Ne, ale tak kdyby tam... Necouvej, pokryj to! Honzovi půjde! Ale komu dáme pásku? Nezby, hej, ještě... Přidáme, přidáme! Přidáme! Přidáme asistent. Čau. Ahoj. Nezby! Nezby! Osky! Nezby půjdej! Pásku si ven! Nejde dolů. A co paky? Měl? Kopka nahradní kapitánem bude... Sebíka nebude, no. Mám to. Vysoskýho? Jo, on to Venca ví. Venca to ví. Tam rozuběhne, no, když to všema propadne, ty vole. Jde zpátky do toho zemního prostoru. Co se s tím neotočí do druhé strany? Přijde do té strany, odkud to přišlo. Ty. Pojď blíž! Jirko, prostředek, Jirko! Tam vidím, ne? Máte ho tam, pak ho honíš. Blbě stojíte! Za Jirku, golman! Máš čas, vyžen to, vyžen to! Počkej!
Co to tam hrajete? Posuneme pozdě, že jo, to je v rychlosti. Dva kontakty s kutíčínám dám. Ty vole! Kdo za nima, ty vole! Pavle, cukne! Pracujete balón, to je těžký. Hele, on mu to dá přímo do náruče. Dávám si pozor tam, stojíte! Kamkoliv do strany. Přímo do prostředí. Fakt nejde pak. Koupeme za uši, to neuvěří. Dávám si tam pozor. Thank you.
Je volný! Ten první kontakt je prostě špatný. My chodíme úplně zbytečně na tu udělku. Hrajte normálně! Miro, dopředu hrajte. Vytačte! Pojď, pojď, máš to, máš to, máš to. Lid? Podívej, hele, kde je Robin? Tak určitě to bouchej. Kam mu to dal? Počkáme, Patriku. Nežíti. Je pár minut do konce, vole. Jako zastavu 0-4, vole, tady nebude, vole, zbytečně jako dojíždět. Musí dát z první a tam se dorazí do krátky. Zastavu 0-0, ne, dej to. Ne, ne, dobře, prosím! Vláda! Petře, jdeš si na tu chvíli vyměnit s Lukášem místo, ať ten se druhá. Jdeš zprava, jo? Potom, až to dohraje. Vláda, Jirko! Okay.
Luky svoje. Nechtěj do brány, bacha. Pojď ven. Tam dej tělo bodíčka a to je. Filip. Já myslím, že vystřelí, ty vole. To asi máme nechat, ne? Teď to jistě má trošku možnou. Ale to je debakovalo.